končí v autu. Vedeme 2-0. Thank you.
úvod naší součástky 9-2 v prvním setu souboje o titul mistryně světa v trojici. Jedna taková divočejší výměna a pod trochu zmatří třetí bod pro Švýcarky. Thank you.
dopadli přesně na najednou a díky tomu pátý bod na kově České Trojice. Justice! Justice! Justice!
svých autů, desátý bod a první meč bol pro českou trojici Žerna. Oslavy se zatím otvárají 7-10 z pohledu Čelíčanské trojice. Vystřeněmi světa trojicí žen se pro letošní rok stávají reprezentantky České republiky. Kateřina Černá.